Paragraf 7. Pojem hudební formy. Předmětem nauky o hudebních formách je formální stránka hudebního projevu, čili krátce forma. Formou se v hudební teorii rozumí především celkové rozvržení hudební skladby a uspořádání jejich jednotlivých částí. V tom smyslu lze slovo forma zcela dobře nahradit českým slovem tvar. Ještě se však v hudbě uplatňují zvuky tak, aby dávaly hudební smysl, neboť hudba je vyjadřovací prostředek, jak bylo řečeno v paragrafu 1, musíme se dívat na jednotlivé části a částice hudební skladby jako na nositelky hudebních myšlenek. Hudební forma je pak dána nejen prostým mechanickým sledem skladebních částí, nýbrž i uspořádáním hudebních nápadů a myšlenek, jejich vzájemným skloubením a jejich protiklady. Tedy nejen vnější tvar, nýbrž i vnitřní sepětí a o rozvoj hudebního myšlenkového obsahu opřená výstavba skladby jsou důležité znaky hudební formy. Při posuzování vnitřní myšlenkové souvislosti mezi skladebnými částmi je ovšem třeba si všímat náplně a povahy myšlenek. Pro formu není lhostejno, zda dvě bezprostředně k sobě přistavěné skladebné části jsou téhož myšlenkového typu, či mají-li založení protikladné. Při mechanickém posuzování, nepřihlížejícím k tomu, jak hudba mluví, bylo by to lhostejno. Hudební myšlenky jsou přirozeně individuální, to jest každá je jiná. Záplavu myšlenek jako jednotlivin lze však rozstřídit na typy, vyznačující se společnými, typickými rysy. Právě tak skladebné části hudební skladby, jakožto nositelky hudebních myšlenek, i když je každá individuálně jiná, lze rozstřídit podle určitých znaků jejich technické faktury. Můžeme pak mluvit o myšlenkách a hudbě typu expozičního nebo evolučního, o hudbě úvodní, spojovací a závěrové. Přihlížení k hudební náplni skladebných částí vede přirozeně k funkčnímu pojetí hudební formy. Podle něho má každá skladebná část určitou funkci, například funkci úvodu. A to nikoliv podle svého faktického umístění v celkovém rozvrhu skladby, nýbrž podle své myšlenkové povahy a závažnosti a podle charakteristických znaků faktury. Z uvedeného výkladu plyne, že forma a výstavba skladby neznamená zdaleka jen povrchový tvar, půdorys, nýbrž představuje plastický obraz myšlenkového procesu. Slova forma se užívá často též v jiném významu. Rozumí se jim vůbec vnější, smysly postižitelná stránka hudebního projevu. V tomto smyslu se kryje termín forma celkem s našimi výrazy složka a stránka hudebního projevu. Mluví se tudíž o melodické formě hudebního díla, o jeho formě harmonické, rytmické a podobně. Tohoto významu slova forma používají rádi zejména estetikové. V hudební teorii je lépe se omezit na význam vymezený svrchu. Pokud jde o poměr mezi formou hudebního díla a jeho myšlenkovým obsahem, je třeba zdůraznit, že tu nelze mluvit o protikladném postavení, jež obojí, obsah i forma, tvoří organickou jednotu. Je třeba si to uvědomit zejména při hodnocení skladby. Nelze například prohlásit, že co do myšlenkové náplně je skladba výmluvná, avšak forma její není zdařilá. Vada, například nevýraznost, bezobsažnost, chaotičnost některé stránky, je zároveň vadou celku, tedy i formy. Je tomu tak proto, že hudební myšlenky nejsou odívány do zvolené formy, nýbrž mají určitou jim přináležející formu. S tím souvisí i proces vytváření formy, kompozice. Skladatel, který usiluje o vyjádření, dochází k určité formě tím,
že rozvíjí svou myšlenku. Forma je tedy výsledek tvůrčího procesu, nikoli v předem dané schéma, do něhož je hudební myšlenka vtěsnávána.